Takže ahoj, já vás vítám u svého prvního videa na tomto kanále a doufám teda, že ne posledního, ale tak to uvidíme časem, že jo, třeba taky. No a já nevím, já bych asi řekla teda nejdřív něco o sobě, jakých pár věcí, takže asi tak. Takže bydlím na vesnici, mám 2letou dcerku, mám 3letýho brášku, je mi 20, jsem sama s malou. A miluju sníh, miluju koně, miluju lyžování a tyhle ty zimní aktivity vůbec celkově, jakoby zimní procházky, to je úplně to nejlepší, co může být. A já nevím, co o sobě víc říct. To takový, no měla jsem super dětství, já nevím, kolik mě mohlo být, 4-5 roků. Byli jsme s mámkou ve městě a mamka mi koupila zmrzlinu, ale jinou, než jsem chtěla. A já jsem si sedla k takové kašně, k takovému plůtku, dala jsem si ruce za záda. A přes celé náměstí jsem křičela, maminko, odvaž mě prosím, už mě nepřivazuj, já už budu hodná, odvaž mě. Jenomže náměstí bylo plný lidí, takže všichni koukali na mamku a nechápali, podezírali jí, Bůh ví z čeho. Takže to bylo takový jakože vtipný, takže jakoby já jsem byla hrozně hodný dítě, no. Jakože super, zůstalo mi to možná i doteď. No, ale to jenom tak. Od věci, že jo. Jinak asi otázka je, co bych chtěla točit. Co bych chtěla točit? No takový, já nevím. Asi nějaký linky, reakční videa, protože si myslím, že co se v dnešní době děje, že asi každý by měl vyjádřit svůj názor. Každý může vyjádřit svůj názor. A tak. A já si myslím, že rozhodně k tomu všemu, co se děje, že mám co říct. Jo, každopádně. Nevím, no, je to takový, svět je takový divný, pro mě teda, aspoň. Protože když se kouknu teď, jak se lidi k sobě chovají, že k sobě nemají žádnou úctu, žádnou důvěru, tak prostě to je takový, já nevím. Když si vezmu naše babičky, jak si věřili a tak, nebyly telefony, nebyly počítače a všichni prostě, co řekli, co slíbili, že přijdou nebo ať udělají cokoliv, tak to tak udělali. V dnešní době člověk naslibuje a teď to tak neudělá. Takže v dnešní době je pro mě osobně problém komukoliv věřit. Já si myslím, že takový problém nemám jenom já, že moc lidem nevěřím, protože dnešní doba je prostě tady na to šílená. Málo komu se dá věřit, málo kdo prostě přijde, když člověk opravdu potřebuje. Každý se ozve jen, když on něco potřebuje, ale když pak člověk má nějaký problém nebo potřebuje poradit nebo něco, tak ten druhý člověk dělá, že prostě ho nezná, nebo že nemá čas, anebo tak. No, tak. A tohle polemizování o životě by asi stačilo. No, takže asi tak, takže já nevím teď, co víc říct prostě. Je to první video, něco málo o sobě jsem řekla. Jestli budu něco točit dál, tak asi víc věcí jakoby o mě, o mém životě, ano. Ještě taky bych chtěla říct, že bych chtěla točit jakoby denní vlogy, nebo jakoby ne denní, jakoby z toho, co dělám přes den, jakoby jak vypadá můj běžný den i s mimínkem. A takže uvidím, no. No a já myslím teda, že by to asi k prvnímu videu mohlo stačit. No. Tak já se teda asi rozloučím. Všem přeju pěkný den. Nevím, kdy to vydám, takže možná pěkný večer, hezkou noc, dobrou noc. To ještě uvidíme, jak mi to dovolí čas. Každopádně, jestli teda, ale ještě řeknu, že jestli teda budu točit něco, tak bych chtěla, aby videa vycházely co nejčastěji, takže si myslím, že bych mohla vydávat videa tak jednou za 2 dny, někdy třeba i každý den. Všechno podle toho, jak mi dovolí čas, ale zatím ten čas není až tak zaplněný, takže si myslím, že i to by teoreticky šlo. Asi možná pro pár z vás řeknu první pocity z natáčení prvního videa.
přijde mi strašně divný stát tady takhle před kamerou a povídat si sama se sebou. U toho se na sebe koukat, jak prostě mluvím a vím, že tady nikdo není, že tady je jenom ta kamera. Je to strašně vtipný, strašně zajímavý, ale to nevadí, já to chci dělat pro lidi, takže tak já už nevím, o čem víc mluvit. Tečka. No, tak já teda děkuju za to, jestli se na to podíváte a tímhle se asi rozloučím, protože už nevím, co do prvního videa dál spát. Takže po případě díky za zhlídnutí a zatím teda mějte se a smějte se. Ahoj!